Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Hide and Seek, my jsme to měli jednou natočený, ale dám si to natočit znova. Dám si to zahrát, protože je tady nová mapa, že jo? No, lidi mi o tom psali, takže já doufám, že jo, ano. Lidi o tom psali, takže by tady měla být nová mapa, takže uvidíme, jinak můžete si všimnout, mám krásných 800, skoro 60 korun, coinů, kapeme se. A my s Vendou chytáme. Jenom 800? OK, co dáme? My chytáme. Supermarket. Dobře, supermarket si zahrajeme. Bohužel, asi ho ani nepřikecám, že by mělo být i něco jiného. Nevadí. Dobře, s Vendou teda chytáme. Samozřejmě budeme se snažit chytnout všechny, což je malá pravděpodobnost, ale to nevadí. Já už tady prozkoumávám. Já taky. A přijde mi, že to je tady takový víc prázdný. Nevím proč, ale asi to je asi jenom moje... Ale je taky jiný mi to přijde, no. Mně právě taky. Nevím, jestli máme oba dva jako blbý pocit s Vaškem, ale přijde mi to prostě jiný. Jiný, nevím. Prostě, že toho tady je míň třeba těch věcí, nebo jako by víc prostoru, kam se schovat a tak. Protože myslím si, že tady nebyly třeba jenom tři viskasy. Ale třeba jo. Ale nevím, možná to tak bylo. Třeba ne, viskasy byly tři. Jo. Ne, přijde mi to prostě prázdný strašně, ok, jdem hledat. Zrovna ten viskas ten byl třikrát jenom, no. Ok. Mám dva. Nejsem zrovna jakože... Co? Ten typ, že tady úplně vím všechno. Bohužel. To je zmetek, on se schoval... Kam je zdrojáš? Tady nějaká kráva. Co? Nebo kosatka, já už vidím kde. A tady týpek, tady byla kočka. Jo, to hodil asi on. Jasný. Pepperoni, taky nic. Aha, vidíte to tady, ta hezká baseballka tam byla. Teda baseballka. Chápeme se. To druhý jsem sák, raketu. Aha, co ještě chybí? Čtyři lidi, jo? Čtyři lidi, to je no, celkem. No jasný, hele. Jedno. Druhý, třetí. Máš tam ještě něco? Ne. Tak ta krabice? Ne. Čekala jsem, že toho tady budeš mít mnohem víc. Taky jsem čekal, co ten toaleťák tady na zemi, taky nic. Vypadá to, že asi nic. Ale otazník. Jo, tak jestli ho sebereš. Glass bottle? Nějaká sklenice? Sklenice? Jako jaká? To ani nevím, že se dá schovat. Počkej, nebudou to ty, tyhle ty nápoje? Ty Coca-Coly? Ne, to bude tady tohoto u mě. Tohle jo. Která to je taková... Si... Tohle si fakt nepamatuju, no. Třískl si do všech? Ještě jednu. No. Tak jo, to asi nebude ono. Tak jako nevím, no. Byla tady baterka vždycky. Očividně jo. Takový to, jakože tohle strašně dole, tohle nahoře. Dobře, to tam asi taky patří. Mhm. Tak já vůbec nevím třeba. Aha. Já jsem mrtvej. Co? Teďka no. Bys mi mohl říct, kdo to je. Ne, dělám si srandu. To schválně podívám. A jo? Nemůžu kouknout, nemůžu. O, tak možná tohle upravili. Možná díky bohu. Takže bych začala třískat do těch Coca-Col? Zkus. Já fakt nevím. Je to prostě nějaká teda sklenice. Nebo ta sklenice bude úplně jinde a vůbec jako nevíme kde. Možná to upravili, že to je jako... Tady to někde pískalo? Nebo jsem byla já hluchá nebo slepá? No, spíš hluchá. Dobře. Ty vogič, tak tohle je mega těžký, když se to tak vezme. Věřím tomu, že vy to tam určitě vidíte, co to je. Jako problém, abych ti nejradši pomohl, ale nejde to, no. Jo, jedno jsme našli a já mám jedno srdíčko, ok. Více nevěděla, nevadí. Nevadí. Vy jste to určitě viděli, si myslím, když jsme okolo toho chodili, ale nevadí, bohužel mi ne. Ok, počkáme se těch 30 sekund na další hru. Krásně si vybíráme teďka mapu. Zatím teda novou nevidím. Já zatím taky ne. A asi se dám spíš doprčit. Asi vyhraje street, bohužel tam ještě nic nemám. Což je jako naprd, ale nevadí. Schováme se opět za lampu. Já vím, že se za ní schovávám hodně často.
Ale vidíte, já tam fakt nic nemám. Nebo bych mohla být strom, ale když budu ten strom, tak pak všichni budou třískat do stromu. Já mám jenom lampu v parku. Tak já jí dám třeba sem, lampu v parku. Ale třeba F-ko, tak. Já jsem přichystaný. Já asi taky. Jsem čtvrtá lampa mezi třema. Minule mi to vyšlo, bohužel fakt jako úplně osetinu, kdo to viděl, vlastně neviděl, já jsem to neviděla. No nic, minule jsem byla takhle taky schovaná a osetinu, fakt jako kdyby to chvilku ještě bylo, tak mě třískne, ale v pohodě netřísknul, nestihl to. Takže zůstávám tady a uvidíme, jestli mi to projde. Je to malá šance, ale třeba jo. Nejvtipnější je to, že se tam ty auta furt neustále hejbají. Jo, tady dvě autíčka, vlastně tři. Mně přijde jako kdyby takový to, ne, já jsem auto a já jezdím po silnici, já vlastně tady celou dobu mám být. Okej, tam zrovna bohužel prozradili košík, což asi bych nebyla ráda tím týpkem. Jinak můžeš mi říct, proč netřiskli do toho auta, když viděli, že se hejbe? Nevím. Dementi. Nebo říkali si, hele, tak já budu třeba dělat, že prostě jako ještě... Že jako hledám, tady, ale hledat nebudu. Ne, že se jako schovává ještě a až se schová, tak možná ho flak. Jo. Nevím. Řekla bych, že tady jako tyhle ty tři síkři, který mají hledat, tak absolutně jako nehledají. Takže si myslím, že zrovna jakoby tahle ta mapa, nebo vůbec tahle ta hra, tenhle ten level, no prostě teďka, co máme, tak je takový jako o ničem. No totálně o ničem. Se. Takže asi bych chvilku počkala a uvidíte se, jak se to bude vyvíjet dál, pokud to půjde takhle, tak to jako nemá moc cenu to vůbec dávat do toho videa, když to tak řeknu, protože se tady budeme koukat na neschopný síkry, který absolutně jako nechytají. Jasný, jo. Takže si počkáme a tuhle mapu prostě dáme pryč. Bohužel tahle mapa, co byla, tak byla opravdu o ničem, takže jsme tam jenom se vlastně stáli a koukali a nikdo nic nechytal, nehledal, nic nedělal. Trošku jsme to nepochopili. Jo, trošku jsme to nepochopili, ano. Nevím asi, vlastně hrajou. Jestli to je nový trend. Možná jo, třeba to taky máme jaký hrát. Jakože budeme chodit okolo, strkat do všeho, ale nebudem chytat. Jo. Jo, toho dělat nebudu. Uvidíme, jak na tom bude tentokrát tahle další mapa. Doufám, že bude mnohem lépe na tom, což jako doufejme. O, amusement park. Nová. Lidi, vy jste fakt nekecali. Takže si rovnou dáme novou mapu a uvidíme. Samozřejmě nemáme tam věci, jakoby ty nový, takže bude jakoby fajn si vyzkoušet za co aspoň... takže strom, okay. Já jsem pozíček se zmrzkou. Klouzečka. Co je to leto za... Hele, pozíček se zmrzlinou. Jo, vidím. A co je to leto? Jo, to je stolek. Aha. Maky, okay. Je to celkem obtížné se tam dostat, protože co si budem, je to celkem... Lepší, když budeš furt skákat. Okay, myslíte, že by to jako šlo? Dva stolky, které jsou absolutně prázdný vedle sebe? To asi něco. Nebo jo, možná tahle ta týpka si stoupne sem, tak to nebude vypadat tak blbě. Jo, nestoupne. Tak Maky si tam stoupne. Ježíš, holka, ty kráso, teďka jsi mi zkazila úplně celou mojí vizáž, co jsem měla na mysli. Ale dobrý, Maky to stihla. Dobře, jsem za stolek. Jo. Jsem stůl, kouknu se rovnou na Vendu. Já jsem ten vozejk se zmrzlinou. A musí se nechat, že tato mapa je velice, velice velká a dost chaotická. Jo, tady. Dost chaotická v tom smyslu, že tady je hodně věcí. Takže si myslím, že jsem ráda, že jsme nechytali jako první. To teda. Vážně mě někdo našel. No, bylo by ale hustý, abych se přiznal, kdyby si mohla třeba jezdit i na té atrakci. Jo. Vážně mě někdo našel, asi si to zapamatoval, ty stoly. Je to možný. Jsou asi zrovna takový ty jednoduchý, ale to nevadí. Zahráli jsme si novou mapu, teda sice já jenom chvilku, ale asi příště se teda budu schovávat za ten zmrzlinový vozík, anebo ten strom, ten je taky celkem dobrý. Protože myslím si, že ty stromy jsou celkem taky těžký na zapamatování, takže tak.
To mapa je fakt veliká. Zvlášť, když by si vzala prostě ten strom tady do nějakého parku, no. To by mohlo být fajn. Jako dobrý. Řekla bych, že se určitě v budoucnu bude moc schovávat za tyhle ty panduláky žlutý a červený. To určo. To určitě. Teoreticky to budou třeba i balonky asi ne. Míč, koloběžka nebo něco takovýhle, to taky asi. Ale koukám, za co se můžeš schovávat zrovna. Jo. A za panáky nemůžeš. Ty, to bych zrovna chtěla. Ale můžeš mít tady třeba za zmrzku, přímo zmrzku kornoutek zmrzliny, nebo pokladná. Čekej, tak se taky kouknem. Ale je docela divný, teďka zase nevím, že můžeš se schovat třeba za sekačku na trávu. Takže to mě přijde celkem divný, no. Já už vím, kde to je. Já to teďka hledám, jak ten vocas, protože jsem úplně zapomněla, kde to je. Jo, tady koníček, jasně, motokára, sekačka. Okej, nějaká i kasa. No, hustý. To jsem říkal, pokladna. Hustý, o nějaká tady značka, to vypadá dobře. Takže bych já utracela penízky teďka, vlastně po této mapě, nebo bych mohla rovnou. Ale ne, já chci koukat jakoby tady na vendu. Samozřejmě. O, takže teoreticky ta kasa by mohla být i tady, to by bylo dobré, jaké místo. Kde by mohla být třeba? Přímo nad tebou, teoreticky. No. Teoreticky, nebo v nějakém... Ne. Jaj. Vendu chytli, takže já jdu nakupovat. Mám hodně coinů a už jsem řekla v minulých dílech, nebo tak, že stejně bych nevěděla, za co to pořídit, nebo takhle, no, jakoby za ty efekty a tak, takže radši to utratím na tohleto. Okej. Krása, máme tady MVP a dostala jsem i náš dáreček. Dáreček. Další. Já to rovnou utratím všechno a mohli bychom si teda dát ještě jednu mapu. Místo tam tý, co jsme mi zkazili. Zatím mám všechny tři, nebo dvě věci mám do supermarketu. Já jsem dostal do zoo v opici. Jo, tu už mám, tu už mám. Docela pěkně hnusná. A do toho, do halloweenský mapy jsem už dostala dvě věci, což zrovna není moje oblíbený. Restaurace, to taky bych nemusela dobře mít. Ne, já bych chtěla radši třeba do tohleto nebo toho streetu. A ne, že jakože všechno okolo. Ha, mám jednu věc, mám jednu věc. Do té nový mapy. A do streetu mám jednu věc. No a ani... dvě věci už. Co dáme? Vypadá to, že to bude Christmas house. Já bych mohla odejít z tý, tam, kde se to kupuje. Mami... Zrovna Christmas house taky moc nemusím, no ale dobře. Protože tady nemám za co se moc schovávat. Jo, jasný, já hned vyzkouším novou věc. Já jsem Braille. Maki jako tudy nevyskočí, jako fakt. Tady nějaká, oho, okej. Okay. Co tam máš? Tam víš, jak si můžeš kupovat taky ty efekty v lobby, tak tady to můžeš taky na mapě. Zajímavý. Já se dostanu teda do baráku. Ty nechytáš, viď? Ne. Dobrý. Jsem Braille. Můžeš mi říct, proč tady... Aha, boha, uhněte. Můj tam furt dostává překážej, co? Jo. Totálně. A já se postavím sem. Tak co myslíte? Jako jo, je tady jeden věšák, tak uvidíme. Já bych se možná pak mohla posunout trošku ven, jakoby tam, ale až tady nikdo nebude. Aha. Já jsem zvědavý, jestli mě nikdo najde, protože já jsem teda schovaný za dárkama jako Braille, jo, takže jo. Jo, to je taky malý. No, taky, jasný, já potřebuji, aby odsaď vypadly tyhle, abych se mohla posunout. Protože já jsem mega u zdi a je to fakt blbý. Já. Ježišmarja, když je tady jeden, tak přijde druhý. jeden, přijde druhý. Ty smahní, Týnko, Max se chce posunout. Ježíš, ona stojí, běž pryč. Prej ne. Ne, už jde pryč, ale ne dostatečně. Ale ne do prči, teďka zase jde ze zhora nějaký týpek dolů. Běžte z toho baráku.
Běžte hledat ven. Jeden je pryč, kde je ten druhej? Maky ho nevidí. Do prčice už jde taky dolů. Tak ne, tak ještě Tinka jde pryč a Maky se posouvá dopředu. Mnohem lepší, už než jsem připlácla na zdi. To bylo dost nepraktické. Já tě už vidím. Ty mě vidíš? Až teprve teďko. Jakoby, já se kouknu i na Vendu. Ve spektejtu. Venda, jo, ty seš tady. Nejsem moc vidět, ne? Ne, je to dobrý. Takový ty brýle, ty tě ani nenapadnou do nich třísknout. Právě. Třeba nejhorší je, když se schovají za to panáčka. No, jakože jo, ale šlo ne, by to podle mě. Televize, běž pryč. Když nefláknou tebe, tak fláknou mě, vysmahni ode mě. Ježišmarja, to jsou dementi. Oni takhle jako ukazují, kde kdo je, že jo. Bože. Vysmahni! Oh, bože, 50 sekund, tak uvidíme, jestli to přežiju, bohužel. Lidi, když teda se napojíte, vsadím se, že tohle asi bude někdo vodná, když má na konci CZ. Když se připojíte, tak hrajte, schovávejte se a nebuďte na nás, protože to je... Spíš, nechovejte se jak dementi. Maky se přesouvá. No, už tě vidí. To nevadí. Vůbec nevadí, že to byla moje chyba, ale mě fakt vadilo, jak na mě stál. No, nedivím se ti. Takže tak. Doufám, že ho chytlo. Jo, jo. No, to je dobrý. Krása, Vendo, jsi poslední. No, mě chytli taky. Jo, nevadí. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Doufám, že se vám to líbilo. Mapa nová, krása, mám i nový věci do toho, teda jednu, ale to postačí zatím na začátek. My se uvidíme u dalšího dílu, takže doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně a čus. Čus.